Čus, zdravím vás u dalšího videa, mé jméno je Tonzek a já bych vás dnes rád přivítal se svým trenérem u dalšího dílu Nováčka, myslím, nebo Začátečníka, teďka si úplně přesně nejsem jistý. Minule jsme si trošičku popsali to, co tady vidíme, projeli jsme si ten tutoriál. Nicméně, ještě pořád si myslím, že nejsme úplně připraveni na to, se vypustit do boje, protože určitě nám tady chybí něco velmi, velmi důležitého. A to bude určitě tank, se kterým vyjedeme do boje. V této hře je k dispozici, myslím, 7 technologických stromů, pokud se nepletu. No, to znamená, že když v každém technologickém stromě máme, tak dejme tomu 6 linií, co? 2, 3, 4, dejme tomu 5 linií, dobře, dejme tomu 5 linií, takže máme 7 technologických stromů, máme 5 linií a v každé linii bychom měli mít teda asi 10 tanků, takže to by nám vycházelo hodně velké číslo, takže si myslím, že prostě těch tanků je tady velmi mnoho k dispozici, tak správnou volbou rozhodně bychom měli dojít k tomu, že jenom některé z nich by byly dobré do začátku s tím, že ty ostatní, ne že by se neměli hrát, nebo nemůžu vám to nějak zakázat, bohužel, ale myslím si, že jsou trošku složitější na hraní, nebo je v nich něco trošku jinačího, nežli by do začátku mělo vlastně být. Technologické stromy vždy nebyly tady takovéto, dřív trošku z minulosti byly vlastně desítkové tanky, byly jenom vlastně 3. Byla to T-30, ta byla heavy tank americká, byla to IS-7, ta byla heavy na ruská a byla to Maus, ten byl heavy Němec. Byly jenom 3 technologické stromy, byly jenom 3 desítkové tanky. Nejvyšší metko bylo osmičkový týr a to byla 54, Panther 2 a Pershing. Co se týče stíhačů tanků, tak to byla. To byl jenom 700 čtverec a jak Tiger. No a Artany to byly jenom, myslím, že do sedmiček, nebo teď asi nejsem jistý, jestli to byl GV Panther, pak tam byla Su-14 a ti tam měli, nevím jestli tam měli, co tam přesně měli, jestli měli N12, to si úplně nejsem jistý. Po případě bych mohl hodit nějaké screeny, ještě pokud si vzpomenu, někde někam. Co se týče teda toho výběru tanku, tak rozhodně z těch 7 technologických stromů bych 4 vyloučil. Byla by to Čína, tu prosím nehrajte, byla by to Francie, tu taky ze začátku vynechte, byla by to Velká Británie, tu taky vynechte a bylo by to Japonsko, na co se radši vůbec nedívejte. Důvody je mnoho, ty tanky se mi zdají, když už ne složité na hraní, tak myslím si, že i v hraní těchto tanků vám nic moc nepřinese a myslím si, že k pochopení základu těchto hry jsou ty tanky nevyhovující, protože většinou jsou to buď splácaniny některých z těch technologických stromů, z těch 3 základních, a nebo jsou to vesměs tanky, které jsou sami za sebe něčím unikátní a měly by se vlastně pochopit s tím, že ze začátku to bude celku složitější, pokud ještě nemáme ten všeobecný přehled, který bychom měli nějak získat tím hraním těch standardních vozidel, které se vám tady budu snažit dát k dispozici a doporučit. No, začali bychom teda německým technologickým stromem. Rozhodně je velice, velice obsáhlý. No a k těm tankům, které bych vám jako kdyby ze začátku zpřístupnil z mého pohledu, by rozhodně teda byla tato linie, bylo by to vlastně přes Lowtraktora, pak byste šli na Panzerjagera, na Mardra, z Mardra byste skočili na Hetzera, na Stuga, jak Panzer, jak Panther, tady pozor, Ferdinand, jak Tiger a jak Panzer E100.
Takže vlastně tady takhle dolů, šup, šup, zase dolů a až nakonec na tuhle desítku. S tím, že postupem těmito stroji byste se měli něco naučit. Jsou to tedy stíhače tanků. Vesměs by vás měli naučit to, že ten stíhač tanku by měl být trošičku vzadu, ze začátku jste docela papírový, takže vás to by mělo nutit stát vzadu. Potom teda s tím headsetem zjistíte, že houfnice má velký smysl v této hře, pak dostanete velice luxusní stajprovací dělo s rychlým podvozkem, pak dostanete takový kompromis, pak jak panther velký stroj s dobrým pancéřováním 105mm laufem nebo rychlou 880. Ferdinand, jeden z majestátních strojů v této hře, když v poslední dobou je to s ním hodně špatný, ale taky dokáže naučit hodně. Jak Tiger, tady pán prostě při ukazování pouze nástavby, schování spodku s velkou 128, velmi rychlopalná, na 9. týdu velmi brutální stroj. No a jak Panzer, který vám ukáže, že prostě tank, který si hodně věří, je mrtvej. No, samozřejmě to by nebylo jediné, co bych z německého technického stromu já zpřístupnil, rozhodně by to byla linie. Zase musíme začít přes Lowtraktora, potom bychom šli na Panzer 2. Z Panzer 2 bychom šli na Panzer 3A, myslím, ano. Potom bychom šli Durchwagna, pak VKčko, tady pozor, VK 3001. Počkat, tady mi to nechají. Z Durchwagna na... Jo, 3001H, odtud na 3601H, Tiger, King Tiger S75S to. No a nebo další možnost, že byste vlastně z VK 3001 si vyzkoumali tedy střední linii, což by bylo 3002M, Panther, Panther 2, EPAD, EPAD-M. Tyhle linie bych vám já zpřístupnil, s tím, že si hned popíšeme, Panzer 2, kulomet, já si myslím, že velmi opancéřovaná na druhý tier, taky sranda, Panzer 3Ačko, kompromis, slušné dělo, dobrý armor, dobrá mobilita, Durchwagen na svůj tier velmi opancéřovaný, slabší mobilita, nicméně kanon dostačující. 3002, 3001 Háčko, s tím jsem bohužel nehrál, nicméně. Má tady nějaké 75mm dělo, tohle vypadá slušně, tohle vypadá moc pěkně. To není to nějaký konický nebo něco takového. No, rozhodně tohle dělo vypadá slušně, takže rozhodně to VKčko. S tím, že nevím, jak to bude mít mobilitou. Speed limit. No, uvidíme, no, je to heavyna, takže by to mělo být asi spíš pomalejší, ale rozhodně na svůj tier, když se s tím nějak pochopí, zkusí se to, co to umí, tak rozhodně bych s tím se nebál jezdit. 3601, to je pán sám o sobě, 850 HP, myslím, no, s tím, že prostě na svém týru buď 880, nebo s 75 konická, která prostě dokáže rozpárat na tom týru všechny tanky, no samozřejmě Tiger, rychlopalná 880 s vysokým DPMkem, neboli damagem za minutu. No, King Tiger, tam není co dodat, to je 105, která prostě zase střílí rychle, velmi přesná, velmi brutální. Taky už se dá konečně se trošku uhlovat. Dobrá mobilita, velký armor, myslím si, že na ten týr luxus. S75, ta je bezkonkurenční na tom týru, velmi rychlá mobilita. Ta 128 nabíjí trošičku déle, nicméně ten průměrný damage 490 a ta přesnost prostě nám dává tolik možností. Neprostřelitelný pancíř ze předu, já si myslím, že na 9. týr rozhodně naučí a poučí, hodně odpustí. Proč ne? No a S100, to je tady pan tank v této hře, takže jako tam bych vlastně ani bez komentáře. No, co se týče těch medek, tak tady máme odlehčenou verzi Pantera, pak máme Pantera s dlouhou 75, což může trošku odradit, nicméně zase střílí rychle, má vysokou průbojnost, když zavřete oči nad tím, že má malou alfu, tak to DPM je velmi vysoké.
pak skokem na Panthera 2 s rychlopalnou 880, velice mobilní, slušný pancíř na ten týr, i když je to Panther, tak v této hře ten pancíř má dost slušný na ten týr. Musíme to brát v potaz této hře, protože standardně by asi byl na tom mnohem lépe, nicméně tady je brán teda taky jako tank. Není to z překlišky. Co se týče 50, tak to je odlehčená verze S75. Takže zase prostě spíš se chová jako těžký tank, ale má statistiky metka, což je ideální na tomto týru, rozhodně taky zase naučí, hodně odpustí, no a E50MK to je, jak bych to řekl, no dá se říct odlehčená verze stovky, prostě jako velmi mobilní, dělo ultra přesný, jedině v čem trošku zaostává je pohyb, rychlost věže, ale to je asi jediné, co bych k tomu vytknul, jinak je to prostě brutálně opancéřovaný, takže rámovat se s tím dá krásně, ale samozřejmě to, až dojdete na tenhle stroj, tak už budete umět toho tolik, že vás to nepřekvapí. No, co se týče ostatních tanků, tak no, asi budu muset dát trošičku taky vysvětlit. Dobrá, tedy začneme z vrchu. Tohle jsou dělostřelci, tihle mě zatím nezajímají, nicméně asi o nich budu muset udělat taky nějakou část, budu se na ně muset zaměřit. Ale to ještě musím vymyslet, zatím bych vás chtěl poprosit, nehrajte s Artinama. Nic vám to nepřinese. Je to... Nic se nenaučíte tím v této hře, nic nepochopíte. A myslím si, že hraní Artin zatím ze začátku nemá smysl. S tím, že já si k tomu potom někdy řeknu svý, ale teďka jako ze začátku bych se tomu spíš vyvaroval. Ale samozřejmě je to na vás, ale nic se tím nenaučíte, nic, co by vám mohlo pomoct v hraní této hře. Další. Proč chci, abyste jeli přes Hetzera? Tak Marder, tyhle tanky jako, nebo stíhače tanků jsou luxus, ale s tím, že musíte přejet přes dvě čtyřky, ale tady můžete přejet přes jednu brutální čtyřku, která zase je zábavná a umí spoustu věcí na tom týru. Takže spíš bych jel tady takhle přes jednu čtyřku, než přes dvě čtyřky. No, proč ne tady tyhle Waffenträgery? Problémem je, že koncový tank má zásobník, čehož bych chtěl, abyste se vyvarovali všeobecně ze začátku, protože hraní se zásobníkem považuji za velmi obtížné, i když se to může zdát jednoduché, ta hra s nima je trošičku víc obtížnější. Tyhle tanky vesměs disponují velmi krásnými a luxusními děly, nicméně je třeba s nimi být velmi, velmi opatrní a znalost mapy je zde na nejvyšší úrovni potřeba. Takže tím vám nechci říkat, že byste byli nějací špatní, nebo že byste tu hru ještě nezvládali, nebo vám to chtěl nějak zakázat. Jako samozřejmě, že bych vám to chtěl zakázat, protože hraní s těmito stroji je velmi obtížné a každá chyba se trestá smrtí s těmi tanky. Ano, VTčko desítkový odpustí hodně. Má 6 nábojů zatím, bude jich mít myslím 5, ale o to nejde. Vy sice si můžete říct, no tak někam najdu, vystřím 5 nábojů a zemřu. Ano, to je pravda, dáte, dejme tomu, když máte 6 nábojů, nějakých 3000 damage, pokud teda probijete, což se taky nestává úplně často, nebo trefíte, no a potom zemřete, no ale to je špatně, to samozřejmě je špatně, vy byste s tím tankem měli umět zahrát, vaší prioritou by mělo být zemřít úplně poslední, ale ne s tím, že stojíte v rohu mapy, ale s tím, že máte nastříleno nejvíc jste udělali a zemřeli jste jako poslední, protože váš tým neměl k dispozici nějaké naučné videa, neboli někoho, kdo to se snažil vysvětlit a proto udělal dosti mnoho zásadních chyb v té bitvě a jednou z nich může být špatná volba tanku. Takže rozhodně téhle liny bych se vyvaroval z toho, že prostě neumí odpouštět a hraní s nimi je v celku náročné. I když vám to může připadnout, že děláte třeba více nežli s touto lineou, tak tahle linea dokáže odpustit mnohem víc a můžete se v ní zabavit mnohem víc nežli v té vrchní. Ale bohužel zakázat vám to nemůžu. Co se týče Lidie,
na tank Maus, což je nejtěžší, nejopancerovanější vozidlo v této hře. Může se zdát, že vám to, jak si odepírám tu možnost hrát největší bestii v této hře, nicméně dělám to záměrně z toho důvodu, že ta linie na něho, kromě Tigra P, vesměs je taková velmi obtížná. Když bych porovnal tyhle dva tanky, tak tenhle je středák, obrovský středák, který rozhodně středák není. Tohle je hevina, která vydrží a má luxusní dělo. Tady prostě tyhle dva stroje bych doporučil, ale bohužel museli byste tady semka, pak byste tady neměli jet kam dál možnost. Ano, můžete si říct, ale proč bych nemohl jet sem a odsud teda na to TDčko. Nechci to z toho důvodu, že bych byl radši, kdybyste ty TDčka jeli už od začátku a už byste jaksi získávali ty zkušenosti s těma stíhačama tanku a pak si je předávali z jednoho na druhý, než abyste jeli heviny a najednou dostanete Ferdinanda. Je to změna, věřte mi, a mohli byste být v celku překvapení, že vám zmizela věž a máte jenom nástavbu s upevněným kanónem. Co se týče ausáčka, nedoporučuju. Je to dobrý tank, je to spíše metko než lihevina, ale zase prostě na začátek lepší King Tiger, mnohem víc odpustí, má 105 mm lauf, který základní 105, vlastně, což je tahle, je topová vlastně na VKčku, což je toto. Když se podíváte, tak tady máme, jo, King Tigra. No a problém je, že když pojedete z téhle veky na Ausbečko, tak vlastně vy budete mít tuhle 105, spoustu lidí dělá právě chybu, pozor na to, dělá chybu, že první, co zkoumá, je věž a potom je dělo. Ale zapomíná, že tady mají topovou 105, která je mnohem účinnější, nežli tady tento kanon a bohužel se tady mučí z 80 000 exp a potom přijdou na to, že stejně potřebou pásy. Takže 100 000 exp úplně k ničemu, plus teda někteří potom si řeknou sakra a ještě jdou 50 000 na tohle dělo. Takže je to neekonomické, nevýhodné a složité. Když ale pojedete napřed tuhle lineu, vyzkoumáte na King Tigrovi tohle topové dělo, na S75 se s ním budete hrát, protože je kompatibilní s King Tigra, tak zde si můžete pohodlně vyzkoumat, ano, také za 100 000 expů pásy, věž a dělo, nicméně potom, pokud byste si řekli, a teďka už jsem dosáhl určité úrovně v této hře, tak půjdete Aus Ačko, tohle dělo už budete mít vyzkoumáno z King Tigra, no a jak přejdete na Aus Bčko, tak budete mít jak 128, tak 105, takže koupíte, montnete 105, vyzkoumáte 20, což 40 a máte rovnou topový kanon, který jste vyzkoumali z E75. Takže je třeba se nad tím docela aj zamyslet, kterou linii si rozjet první, jak to pro vás bude pohodlnější, no a o toho bych tu měl být nejspíš já, který vám s tím můžu poradit, protože už jsem něco nahrál a myslím si, že znám určité postupy, které by mohly být mnohem jednodušší a uživatelsky příjemnější pro vás, nežli prostě strastiplné cesty. Tak, co se týče teda toho, tak to jsme si vysvětlili, no, proč ne jak Pantera dvojku? No. Ten stroj je ultimátní, je fantastický, famózní, krásná mobilita, luxus, ale nedokáže odpustit tolik jako Ferdinand. Ten nástavba je drží, ale já se přikláním k volbě Ferdinanda s tím, že vezme se to na vás. Ale pokud bych měl začátečníkovi, kdyby se mě zeptal, jakože tuhle otázku nesnáším, jestli jak Pantera dvojku nebo Ferdinanda, tyhle dva stroje se nedají porovnat. Ale pokud bych měl, kdyby to byl začátečník, tak mu řeknu, vem si Ferdinanda, myslím si, že by měl být pro tebe lepší. Ale pokud by se mě zeptal někdo, kdo jako kdyby si chce zahrát TDčka a už něco má za sebou, už má prostě nějaký desítky a zeptal se mě, jestli jak Pantera a Ferdinanda a bylo, vyplývalo by, že třeba už něco umí zahrát, už trošku chápe nebo už pochopil smysl téhle hry, má přehled o tom, co se kde děje, tak bych mu doporučil jak Pantera, protože je výkonnější nežli Ferdinand. Ale samozřejmě záleží situace na situaci, ale rozhodně ze začátku bych radši šál po Ferdinandovi. Je to na vás, ale já doporučuji Ferdinanda.
Tak, co se týče spodní linie, tohle jsou skauti Lux, Leopard, VKčko, Aufku, Panther. To jsou skauti, na ty zapomeňte, skautování v této hře je nejvíce umění v této hře je skautovat, být dobrým spoterem a umět prostě ten nepřátelský tým vidět pořád. To já považuji za asi kvalitní, prostě dokonalý spot já považuji za umění, jedno z nejvyšších umění v této hře, je to mnohem větší umění než hraní s Heavinou, o trošku větší umění než hraní s Metkem a rozhodně větší umění než hraní s TDčkem a absolutně je to protiklad k hraní s artilérií. Proto bych rozhodně spotování nebo hraní se spotery, jelikož mají jinakší matchmaking, dostáváte se mezi mnohem vyšší týry a je to velmi, velmi nevděčná práce na publiku. Úplně vynechal a nedoporučil. Rozhodně by to bylo to poslední, to předposlední, s kterým bych chtěl, abyste ze začátku hráli. Spodní linie, která vede vlastně přes ty veky, jak 3001, tak 3002 na Indoše, Leoparda a Leoparda 1 bych vynechal, protože zase tyhle tanky neodpustí, mají dobré děla, některé i velmi nadprůměrné děla, ale hraní s těmito tanky je velmi obtížné a uživatelsky nepříjemné pro začátečníka, takže radši tuhle lineu, která je mnohem pohodlnější, mnohem víc odpustí a je mnohem příjemnější na hraní, nežli tuto větev neboli tuto odnož tohoto technického stromu, která je mnohem složitější na hraní a mnohem složitější na údržbu a na nervy. Takže to by bylo takto. Já nevím, jestli ještě něco mám říct k prémiovým tankům, to bych se asi moc nevyjadřoval. Myslím si, že ne. Dobrý, takže to bychom měli teda Němce, no, další vezmeme Američany. Tak, z amerického technického stromu jsem pro vás vybral pouze jednu lineu, dlouho jsem nad tím přemýšlel, uvažoval, ale nakonec jsem si řekl, že ideální by bylo, kdybyste si s Cunninghamem vyexpili všechno, s tím, že potom byste jeli pouze tuhle spodní lineu, což by bylo T2 Medium, M2 Medium, M3 Lee, T1 Heavy, M6, T29, T32, M103 a T110 E5. Tyhle tanky vás dokáží taky lecos naučit. Takže řekneme si, za začátku teda Cunningham, nejvíc OP jednička, co v téhle hře je mnohokrát prostě je to úplně nechutný tank. Já doufám, že se někdy dostanu na nějaký replay, že vám s ním předvedu. 1v1 dokáže sundat jakoukoliv jedničku na zásobník z kulometu, což ho prostě řadí na vrchol z těch jedniček, takže vezmete si T2 mediumko, M2 mediumko, tady spíš začíná už trošičku zábava, protože s 75mm houfnici na třetím týru instantně vypínáte tanky, které mají slabý pancíř, protože střílíte hýčka. M3 líčko, za mě teda měl slušný 75mm kanon, což mě osobně nevadil, spíše snajprování, má dělo teda lafetováno, myslím, že se tomu říká, upevněno v trupu na pravé straně tanku, což zase prostě dává vám možnost vyjíždět do levotočivých zatáček mnohem příjemněji, nežli s jakýmkoliv jiným tankem. V celku i vydrží na čtvrtém tyru luxusní, nebo slušné pancéřování s dobrým sklopením a zase spíš vás naučí ostřelovat. Natož T1 Heavy na pátém tyru je velmi výkonný stroj, i když se to nezdá, možná nevyniká tolik jako ostatní pětkové týry. Má 670mm výjimečný kanon, který má velmi dost dobré parametry s tím, že má velmi, velmi, velmi rychlou palbu, rychlost střelby. Ale také disponuje fantastickým pancéřováním na pátý týr, takže zase prostě trošku vás aj vodinga. Ta mobilita je slušná, no a myslím si, že nebude problém s tímto hrát.
M6 má 90, což je ultimátní dělo na šestkový týr. Je to vylepšená verze T1 Heaviny, s tím, že teda si myslím, že zase obstojí na šestkových týrech, má dost HPček, expení na něm není moc a cesta na 29 si myslím, že bude příjemná. Co se týče T29, tak to je jeden z ultimátních strojů v této hře. Za sebe prostě, kdo nehrál 29, tak podle mě nehrál tuhle hru, protože tenhle stroj je králem na sedmičkovém týru, co se týče věže. Věž má přepancéřovanou a pokud schováte spodek a využijete té deprese, toho sklopení dolů toho kanónu a toho pancíře na té věži, tak vás nic nedokáže probít na sedmičkovém týru, ani na osmičkovém, ani na devítkovém. A krásně si dokážete postřílet jakýkoliv tank, jelikož ještě disponujete 105mm kanónem, který je famózní na tomhle týru. Tak to z té 29 dělá brutální stroj, který prostě musíte mít. A co se stane, to se stane, prostě ho musíte mít a musíte si ho vyzkoušet. Je dobré, ještě řeknu dopředu, na 29 jde namontovat tento kanón na základní věž, což je tato. Hned si rozklikneme, máme zde na výběr 670 základní, 90 z M6 a 105 topovou. To znamená, že bych vás rád poprosil, abyste první jeli na pásy, pak si vyzkoumali 105, namontovali si ju na tuhle věž a až potom jeli na tu topovou věž. Protože to jde, ta možnost tady je. A je to zbytečných 12 000 expů. Co se týče rozdílu těchto dvou věží, tak je pouze v dohledu. Což ještě milimetr vzadu na věži, no to je sranda. Pouze v dohledu. Samozřejmě zrychlí vám to čas nabíjení, ale myslím si, že je důležitější pro vás mít topovou věž, topové dělo, nežli topovou věž. T32 zase famózní stroj na svém týru, i když vlastní 105mm dělo z T29, tak rozhodně nebuďte z toho nějak unešení. To dělo je úplně to samo. Ono stojí víc? Ne, stojí úplně stejně. Je úplně to stejný dělo s tím, že je přesnější, rychlejší a mnohem uživatelsky příjemnější. Zase dá se namontovat, myslím, na tu základní věž. Ano, dá. Takže první, i když ta základní věž je, myslím, méně panzerovaná, takže to je... jo, takže rozhodně asi první by měla být věž, pokud vám to hmotnost dovolí. No a 32 zase pevná věž, je mnohem menší než 20, na 29. Ten stroj je velice ultimátní a zase prostě doporučuji si s ním zahrát. Dokáže vás prostě naučit to hraní na tu věž, že prostě je důležitý spovávat spodek. Ono vás to i do budoucna vlastně se všema tankama. Pokud budete mít možnost schovat věž, tak teda schovat spodek, tak je to mnohem výhodnější než výjíždět celým tělem. A obzvlášť u těchto amerických tanků by vás to mělo naučit. To znamená, že třeba, ano, rozdíl mezi třeba T29 a ISM, což je, nebo Tigrem, dobře, už jsme byli u Němců, takže Tigrem, je, že ten Tigr nemá takovou pancéřovanou věž a nemá takovou depresi toho děla. To znamená, že pokud byste vlastně postavili na stejné místo, postavili jste proti sobě T29 a Tigra, tak myslím si, že Tigr vyhraje, protože má větší damage za minutu, ustřílí ho prostě, tou rychlostí střelby ho ustřílí. Ale pokud už postavíte proti sobě T29 a Tigra a schováte je za určitou překážku, budou obou dvou vylízat pouze věže, tak vyhraje T29, protože Tigr nebude schopen 29 do věže probít. No a pokud se naučíte s 29 schovávat podvozek, tak i když potom Tigr má mnohem slabší pancíř na věži, tak má ho i přesto větší nežli na podvozku. Takže když schováte podvozek, tak tomu nepříteli dáte mnohem menší šanci vás trefit, protože bude muset střílet na věž. A pokud mine, no tak prohraje. Takže je to i o tomhle, že pokud se naučíte hrát s tankem, který má vynikající věž, umíte hrát na věž, tak potom to můžete zneužít, tuhle vaši schopnost s hraní i s ostatními tanky, i když k tomu nejsou určený, tak to budete moc umět využít. Takže si myslím, že tahle linie by měla být pro vás jednou z těch primárních, na kterou byste se měli spíše zaměřit. M103
Já myslím, že tenhle tank nepotřebuje nějak představovat. Za mě teda nemá chybu. Spoustu lidí jaksi opovrhuje Expením věže topové a topového 120 mm kanónu. Já za sebe říkám, pokud s M103 jste nejezdili ve full výbavě, to znamená i pásy, i věž, i dělotopový, tak neznáte M103. Ano, se základním 120 mm, nebo vlastně s druhou, nebo s prvním 120 mm kanónem se ten stroj dá odjezdit. Má hodně kladu, nicméně ve fullové výbavě se z toho stává něco úplně jiného a myslím si, že to stojí za to si to zahrát. Je to na vás, já bych se moc jako nehrnul na E5. Myslím si, že pokud si dáte M103 do topu, budete s ním jezdit ve full výbavě a dokážete si ještě potom na expi těch 185 000 expů, tak potom s E5 budete hrát mnohem líp, nežli člověk, co nebude mít M103 ve fullové výbavě a pojede rovnou na E5. Myslím si, že jednak vám to přidá mnohem víc zkušeností, vám osobně, jednak posádku s tím mnohem víc vyexpíte, druhák, třeťák, nebo teďka už je to za třetí, rozhodně vydělává mnohem víc peněz, budete mít mnohem menší problémy s penězma než s E5. A prostě ten stroj za to stojí. Je to na vás, já osobně bych vás radši nabádal, dejte si ho do fullu a zkuste si to. Vyzkoušejte si to, já si myslím, že toho nebudete litovat. No a E5, pro mě osobně si troufnu říct, že je to nejzábavnější desítkový heavy tank bez zásobníku. Opravdu, já se s ním královsky bavím, je třeba si s ním zahrát, ale rozhodně můžu ho absolutně doporučit. Myslím si, že cestu na něj už teďka znáte. Ta cesta vás naučí spoustu věcí a T110 E5 si myslím, že bude taková třešínka na dortu, protože je velmi flexibilní, co se týče desítkových týrů. Není moc takovýchto tanků, který dokážou jak útočit, tak bránit, tak mobilní, tak vyvážený s armorem. Za sebe rozhodně ano. Co se týče ostatních linií v tomto technologickém stromě, tak máme zde ještě na výběr ze 4 linek. Nevím, kterou mám začít, začneme asi zase od vrchu. Tady opět vidíme skauti, zase doporučuji zapomenout na ty skauty. Tady máme linii se zásobníkem, zase říkám. Zásobníky jsou obtížnější na hraní, k těmhle bych měl teda hodně výhrad. Jsou velmi luxusní, řekl bych, že jsou to nejlepší zásobníky ze hry, ale zase na druhou stranu musím říct ještě, že prostě zase jsou to zásobníky a to hraní za ně není jednoduché, i když se to může zdát. I když se může zdát, že tahle linie je nejjednodušší ze zásobníků, tak zase prostě. Byl bych radši, kdybyste se naučili hrát vynikajícně s tankama bez zásobníků a potom si rozjeli nějakou lineu se zásobníkama, než abyste jeli napřed zásobníky a potom prostě se nějak snažili učit s tankama bez zásobníků. Já si myslím, že zásobníky bych úplně nechal na někdy, na někdy. Je to na vás, ale já nedoporučuju. Co se týče téhle liney, která vede na E4, tak jsou to stíhači tanků s otočnou věží, s tím, že disponují velmi brutálními kanóny, ale opět disponují také sníženou mobilitou a proto si myslím, že by pro vás nebyly ideální z toho důvodu, že by bylo třeba se s nima pochopit mapy, naučit se místa a ta mobilita vám dává opět slabou možnost odpouštění. Takže pokud se prostě rozjedete špatně, tak
ta bitva může taky špatně skončit, protože už nedokážete nic udělat. Druhá lajna, která vede na E3, je také famózní, má velmi mnoho vynikajících strojů, nicméně zase disponují strašně špatnou mobilitou, už to začíná od té 28. Ty tanky jsou, nebo ty stíhače tanků jsou nemobilní a za sebe říkám, nejsou určený k absolutnímu kempení. Takže s nima je třeba hrát víc aktivněji, nežli se zdá. A zase, nepochopení těchto strojů by mohlo způsobit spíše obtíž v týmu, nežli výhody, které byste měli tomu týmu donést. Co se týče střední linie, jediných středáků zatím v americkém tacholickém strohu, tak ty metka jsou luxusní. Jsem se s nima královsky bavil. Nicméně jsou zase složité na hraní, i když prostě disponují tou věží vynikajícími děly, tak jsou spíše určené k podpoře. Tohle budeme probírat zase někdy jindy, ale tyhle tanky jsou spíše tak vesměs všeobecně vzato. Ty americké tanky jsou určené k podpoře toho týmu. I když ne tak úplně nejvíc, tak jsou takové středně podporovací tanky. Řekl bych si, že by to byl takový vyšší střed té podpory s tím, že dokážou aj sami o sobě něco udělat. Ale spíše jsou na podporu. A myslím si, že proto, abyste nebyli úplně zoufalí na tým, tak je nejlepší prostě ta heavy linea. U všeho ostatního vy potřebujete k sobě tým a proto radši ty heavy jeďte. Takže to by bylo teda k Američanům. No a co se týče teda Sovětů, tak to jsem pro vás teda, to jsem pro vás zvolil všechno. Všechno, až zase na pár výjimek. Zdá se to být i nepochopitelné, nicméně hned si všechno vysvětlíme. Ruské tanky, nechci říkat, že jsou blbuzdorní, ale oni jsou blbuzdorní. Oni odpustili úplně všechno, úplně všem. Tyhle stroje jsou v této hře nejvíc prostě jednoduchý na hraní. Žádné z těchto tanků, kromě dvou linií, které vám hned řeknu, jsou prostě úplně jednoduchý, takže do začátku rozhodně jeďte, není to žádný hraní pro nějaký nubáky nebo prostě pro někoho, kdo je úplný debil. Hraju za ně i já, takže prostě to je blbost, jo. Takhle to nechci, aby to vyznělo, ale má to vyznít tak, že ty tanky vás dokážou naučit hodně, dokážou vám strašně moc odpustit. A to si myslím, že je pro začátečníka velmi důležité, aby ten tank mu odpustil to, že ještě úplně přesně neví, co v té bitvě má dělat. Pokud vám tak dokáže odpustit, tak vy si toho třeba potom aj všimnete, že jste udělali chybu. Ale pokud tu chybu třeba uděláte s jiným tankem, který vám tu chybu neodpustí, tak vy zemřete. Ale pokud vám ten tank tu chybu odpustí, tak vy přežijete, ale příště třeba tu chybu už neuděláte. Teďka je otázka, jestli si tu chybu uvědomíte, když zemřete, nebo když ji přežijete. Takže to je zase druhá otázka, ale tu bych zase prostě nechal na určitý situace, typy místa a tedy a tedy. Takže jakých linií se tady vyvarovat? Rozhodně bych se vyvaroval spíše těmto strojům. Vyvaroval bych se T-50, A-20, BT-7, jako jsou to scouti. Vyvaroval bych se Artinám, každopádně. No a vyvaroval bych se těmto stíhačům tanku Su-101, Su-101, Su-122-54 a objekt 263. Tyhle stroje disponují velikou účinnosti v bitvě, ale zase pokud se chopí tohoto stroje člověk, který neví ještě úplně přesně, co v této hře ten tank může a nemůže udělat, nechápe nebo nezná ještě ty místa na těch mapách, úplně přesně nemá všeobecný přehled o tancích, o jejich pancíři, o jejich výkonnosti, nemá ty zkušenosti s těmi jinačími tanky, tak hraní s těmito stroji může být zase tomu týmu na obtíž, nežli k tomu, aby tu bitvu vyhrávali, protože tyhle stroje dokážou vyhrávat bitvu a jsou absolutně bezkonkurenční některé z nich na svém týru. Třeba uvedl bych příklad Su-101. Tenhle stroj disponuje dělem z T-54, i když se to nezdá, tak tohle je prostě dělo z T-54, což je devítkový stroj. Je to myslím tohle dělo.
Jo, je to tohle dělo, je přesnější, je rychlejší, má všechny statistiky mnohem lepší. No a pokud si zatím napřemýšlíme, že devítkový stroj, devítkové metko má topové dělo, to, co má osmičkový stroj jako topové dělo, tak už dedukcí nám musí dojít k tomu, že ten osmičkový stíhač tanku musí být něčím úplně fantastický. A je to právě to dělo, co ten stroj dělá tak nechutně luxusním na tom týru. Samozřejmě je tady ten problém, že ten tank má taky určité nevýhody. Ty nevýhody jsou deprese, že ten tank to dělo nedokáže sklopit dolů a že málo odpouští tomu uživateli. A myslím si, že pokud byste s tím strojem hráli, tak byste z něho nedokázali vyždímat úplně to maximum, které by ten tank jako kdyby ze sebe mohl vydat. A proto bych byl radši, kdybyste se ze začátku vyvarovali této linii stíhačů tanků. Tu vrchní rozhodně doporučuji, protože to jsou vlastně děla, které jsou kategorií spíše houfnice, nežli snajpovací děla, i když, co si budeme povídat, BL10 s přesností 0,41 je samozřejmě blbost, protože tohle dělo má přesnost tak 0,00, takže to trefí opravdu všechno, na co zamíříte, i když je to prostě houfnice. Houfnice, která má vysokou ústňovou rychlost náboje. 7,64 zase BL10, mnohem rychlejší, no a 2,68. Trošku hodně ponerfovaná, ale zase dokáže tomu týmu hodně pomoct. No a druhou lineou, kterou bych rozhodně nedoporučoval, je A43, A44, objekt 416, objekt 430 verze 2 a objekt 430. Tahle linea je něco ultimátního na hraní. Mně osobně seděla, já jsem se královsky jsem se bavil až na desítku. S desítkou jsem totálně nespokojen a lituju těch peněz, co jsem to koupil. Lituju toho, že jsem koupil tento stroj, takže nechci říkat, že je nevýkonný nebo něco takového, ale mám na něho svůj zatím takový osobní názor, který zatím nechci moc ventilovat. Ještě s ním teda nemám moc odehráno, ale musím asi trošku ještě víc zapochopovat, co se s tím strojem má dělat, protože asi to zatím moc nechápu, protože mi to s ním moc nejde. Takže této linie bych se vyvaroval, je úplně luxusní. Celá ta linea, ty tanky jsou famózní na ten týr, jsou to prostě šikanující tanky, ten týr prostě ovládají, dokážou si ovlivnit bitvu, sami si ji vyhrajou, sami ji začnou, sami ji vyhrajou. Ale jsou specificky svou hratelností. Mají věže umístěné vzadu, mají omezenou možnost pohybu té věže, mají nízký profil, nemají depresi a mají motor umístěný vepředu. Takže rozhodně vyvaroval bych se této linii, i když tyhle stroje na svůj týr jsou fantastický, tak ze začátku bych rozhodně doporučil cokoliv jinačího, nežli tyto tanky. Pokud se naučíte hrát s touto linií, kterou bych absolutně prostě nařídil hraní všem hráčům, co začnou hrát tuto hru. A budete umět suprové ovládat 34, 85, 44, 54 a jeden z těchto dvou strojů, tak potom bych vás vypustil na tohle a říkám vám, budete se královsky bavit, protože jakmile získáte zkušenosti na těchto tancích, tak potom je jenom obohatíte tím, že budete mít tu věž vzadu a už budete prostě vědět, co máte s tím metkem dělat. Co se týče heavy tanku, tak rozhodně tahle linie je prostě blbůvzdorná, tahle ještě víc, tohle je blbůvzdornost na druhou, tyhle tanky vydrží všechno, na to i kdyby spadl meteorit, tak prostě furt pojedou dál a nic je nezastaví, takže rozhodně doporučuji. Co se týče KV1, tak to je pětkový blbůvzdorný stroj a hraní s ním prostě přináší spoustu kreditů. Takže rozhodně zase kávečko dohrál s kávečkem, nehrál tu hru. No, to si myslím, že by bylo asi tak všechno. Já vám dám k dispozici takovou tabulečku, kterou jsem sestrojil pro vás. Budou zde vypsané teda tanky
které bych, nebo ty linie, budou tady vypsané linie, já vám to vlastně můžu i ukázat, když tady si zaškrtnu tohle, tak byste měli vidět moji plošku, s tím, že já vám semka přesunu tady tu svoji tabulečku. Tak, měli byste to vidět, bude to teda tabulečka, kde nahoře vlastně budou označené týry 1 až 10, s tím, že teda budou zde teda nějaké popisky k tomu, budou zde teda vypsány ty linie, které bych vám já doporučil osobně za ty německého, jsou to teda ty stíhače tanku plus teda vrchní linie heavy tanku, vlastně toto jsou heaviny, plus teda středních tanků. S tím, že teda vlastně z těchto pětky se zkoumá jak šestka, tak prostě ta druhá šestka k těm Rusům jsem tady vypsal všechno, co jsem vám řekl. Američani zase prostě řekl jsem vám něco tady k téhle linii, kterou bych vám já doporučil. No a potom jsem tady ještě vypsal tanky, které by byly, jak bych to řekl, trošičku. No, vypsal jsem tady tanky, které bych já osobně vlastně, jak bych to řekl, nerfnul, nebo prostě udělal jim trošku bych jim poupravil ty statistiky, protože se mi nelíbí jejich brutalita na těch týrech. Nejsou zde vypsány všechny, já když jsem se na to díval a vypisoval jsem je a začal jsem psát, tak já bych asi vypisoval skoro všechny tanky, které by se mi nelíbily, nebo které by byly trošku víc výkonnější, trošičku hodně víc výkonnější na svých týrech. Ale snažil jsem se teda trošku krotit, i když jsem jich vypsal hodně, tak jsou to tanky, které na svých týrech ty bitvy ovládají a jsou rozhodně, pokud prostě by se do nich posadil, dobře, dejme tomu, pokud se do nich posadím já, tak jsem schopný s těma tankama vyhrát ten týr. S tím, že teda si troufnu říct, že já bych dokázal vyhrát bitvu na publiku. Upozorňuji na publiku proti všeobecným hráčům, kteří prostě jsou méně zkušenější než já jsem si toho vědomen, tak bych dokázal vyhrát bitvu s téměř s jakýmkoliv tankem. Ale tady jsem vypíchl tanky, ze kterým abych si byl prostě jistější, že tu bitvu vyhraju. Takže bych vám chtěl jako kdyby nedoporučit, ale prostě bych vám chtěl říct, na které tanky, když se dostanete a budete s nima hrát, tak by vám mělo jako kdyby přijít, že jsou prostě něco víc, ale s tím, že je třeba s nima umět hrát. A to umění prostě je třeba se naučit postupem procházení těch linií. Jsou zde třeba vypsány tady, máme AMX-40, což je francouzský tank. Samozřejmě, až se s ním potkáte, tak pochopíte možná, proč jsem Osenka napsal. Ale samozřejmě zase, hraní s ním je velice obtížné a proto jsem vám ho nedoporučil na to, abyste s ním hráli. Samozřejmě potom, co si třeba vyzkoumáte nějaké line a budete si říkat, jo, tak tady už něco umím s heavinama, tak si třeba zkusím ty francouze. No, sedete se na tu AM40, no a řeknete si, no sakra, to je luxusní stroj, tak jako ten si tady vyhrává bitvy, tak prostě tady stačí jako s tím hrát. Ale samozřejmě je to rozdíl, protože když byste třeba ten tank si koupili hned od začátku a byl by to vlastně váš první čtyřkový týr, tak byste si řekli, tak tuhle hru hrát nebudu, tohle je úplně na nic. Ale pokud si třeba jako čtyřku první pořídíte Hetzera, nebo dejme tomu toho Durschwagna, nebo co je na čtyřkách, T28, SU-85, SU-85B, což jsem tady taky vypsal, tak si řeknete, jo, tak to je luxus, tak tady v tomhle budu pokračovat. Zase je to prostě o zkušenostech. Co se týče červeně označených strojů, tak jsou to spoteři, jsou to skauti, kteří mají jinačí matchmaking, než by bylo zdravé. Vesměs je to hází mnohem výš, nežli na jejich týry, ale na svůj týr jsou nechutně zlí. Proto jsem je semka vypsal a označil. Je to prostě 1 až 10, co se týče těch desítkových tanků, tak jsou to tanky, které mně připadnou, že jsou, jak bych to řekl, mnohem nebezpečnější než ty ostatní, samozřejmě mezi desítkama bych vypsal skoro všechny tanky bych vypsal, no ale, tak prostě vzal jsem to tak rychle, co mně připadne, že ty tanky jako na svých týrech jsou až moc dobří, a proto jednak by to mělo být něco. Proč jsem je vlastně vypsal? Já jsem je vypsal z toho důvodu, abych vám ukázal ty tanky, na které byste si vesměs měli dát pozor na těm týrům. I když jsou proti vám, tak řeknete si a vidím Hellcata, dám si pozor, nebo vidím prostě STIčko,
je to prostě obrněný stroj, dám si na to pozor, vidím, nevím, třeba Panzer 1 C-čko, je to trolicí tank, musím si na něho dát pozor. A měly by to být, tohle by měly být tanky, na které byste měli zaměřovat svoji palbu. Jednak prostě vynikají některými vlastnostmi, třeba AT2. Na pátém týru je tohle úplně nesmyslný tank. Má pancíře plnou prdel, je to sice nepohyblivý, ale prostě, dejme tomu, zůstanete jeden proti jednomu. No ale vy prostě sám, vy většinou, pokud se nedostanete úplně blízko, i když se třeba dostanete blízko, tak nebudete mít dostačující penetraci, abyste ho probili zezadu, což mě přijde úplně cestný, jako. Proč je tady tank, který prostě nejde probít se čtyřkovým a nižším týrem prostě? Zbyde 5 čtyřek proti jedné AT2, kterou nedokážou probít, ani hýčkem tomu nevezmu jedno HPčko. No a jako co? A co jako v té bitvě budou dělat? Jako kepovat nemůžou? Nebo můžou, mohli by kepovat, je pravda, no, ale prostě už tak všeobecně za to dá, ta dvojka prostě to je prasárna, nebo S-35CAčko, francouzský stíhač tanku, který vlastní 105mm kanón na pátým týru, dává to za 350 a instantně to vypíná čtyřkový a nižší týr, pětkový týr tomu nechá 10 HPček a stejně ho to zapálí a vypne ho to na ránu. Šestkový týr si to podává a sedmičkový týr to lupe prostě úplně jednoduše, takže prostě tohle jsou tanky, které bych já osobně nějak trošku odstranil, nebo bych chtěl, abyste se na ně zaměřovali, popřípadně se s nima aj zahráli, s tím, že zase prostě vypíchl jsem semka RHM-ko nebo tady dva zásobníky, s tím, že bych ze začátku nechtěl, abyste za ně hráli, ale postupem času bych byl rád, kdybyste si je vyzkoušeli a možná pochopíte, proč jsem je semka vypsal a určil je jako tanky, na které byste si měli dávat pozor, nebo být z nich trošičku více na pozoru. Dále jsem vypsal zase všeobecnou otázku, co s kreditama. Já když jsem vlastně hrál na tom účtu, už si myslím, že můžeme zase přeskočit, takže vypneme toto, skočíme semka. Když jsem tady hrál vlastně bez prémiového účtu, tak to opravdu nejde. Jako obdivu lidi, co hrajou bez prémiového účtu, já jsem rád, že mám na dlouho prémiový účet koupený, ale pokud nechcete do té hry dávat peníze nebo z jakéhokoliv důvodu nemůžete, tak rozhodně všeobecně za to platí, že tanky 5. až 7. týru jsou lehce udržovatelné, zase všeobecně vzato. Neříkám, že ISO, kde stojí 1000 jeden náboj a pokud se vám nepovede bitva jdete do minusu, je snadno udržovatelný. Všeobecně vzato platí, že 5. až 7. týr je snadno udržovatelný a i dokáže vydělávat. Co se týče vydělávání, tak rozhodně KVčko je bezkonkurenční s tím, že Štuk nebo Sherman nebo tady tyhle tanky dokážou vydělávat hodně, s tím, že asi všeobecně za to zase KVčko vydělává nejvíc, protože nejvíc dokáže z těch pětkových týrů odpouštět. Doporučuji, abyste si rozjeli ty linie, co jsem vám já vypsal, pokud samozřejmě hrajete od začátku, a našli byste si týr, ze kterým vám to sedlo. Poznáte to jednoduše, s tím tankem se vám bude hrát dobře, budete vyhrávat, bude vám připadat, že to s ním zvládáte. Tanky stejného týru v té bitvě budete si ničit vcelku jednoduše proti vám a budete prostě spokojeni s tím tankem. Pokud to bude heavyna, zase v příštím postupu technologickými stromy snažte se zaměřovat na heavy tanky, pokud se vám bude zdát, že jste lepší, když máte větší mobilitu, tak se zkuste zaměřovat na střední tanky. Pokud si budete myslet, že umíte odstřelovat, tak rozhodně neváhejte použít nějaký ten heavy tank s lepší přesností, čím bych se zaměřil spíš na Američany a Němce, nežli na Sověty. Anebo pokud si budete myslet, že zase prostě chcete mít velké dělo, ale zase chcete i odstřelovat, protože zase z blízky vám to moc nejde, tak zase vyzkoušíte třeba ruské stíhače tanku, pokud budete chtít odstřelovat, mít velký damage a v celkový pancíř, tak zase vyzkoušíte německé stíhače tanku, takže všeobecně vzato jsem prostě vzal linie, které bych já zpřístupnil hráčům, kteří přijdou do této hry, postupem času bych vlastně umožňoval hraní za další týry, které by vlastně měly, byly by to nějak cíleně určené odemykání těch linií, s tím, že prostě vrcholem, který byste si vlastně úplně poslední stroje, které byste si odemykali. Předposlední stroje by byly spoteři. Jakmile byste si naučili spotovat a pochopili byste, které tanky jsou primární cíl, které je třeba hned zničit, na které je třeba zaměřovat palbu,
co jak který tank umí, dokázali byste si prostě říct, tak tohle je IS-3, má silné boky, má tam nějaké přídavné plátování, má dobré sklopení dělo, má dobré sklopení pancíře, slabou depresi, slabý vršek věže, nebo třeba, nevím, tohle T29 má luxusní pancíř na věži, je slabá na podvozku, má sice i poklop, který jde probít, za to ale prostě má dlouhý čas přebíjení, protože je to 105 mm kanon. Pokud si prostě dokážete potom říct, dokážete se podívat na ten tank a už prostě víte, co od něho můžete čekat, protože buď jste s ním třeba hráli, to je hlavně o tom, že prostě pokud s tím tankem jste už někdy hráli a potom proti němu stojíte, tak už víte, co proti tomu tanku máte udělat a hned prostě vás napadne třeba nějaký nápad, jak toho hráče prostě nějak, no nechci být zprostej, přechytračit a umět prostě proti němu použít ty jeho nevýhody. Nenajíždět třeba si tak, abyste mu poskytovali výhodu tomu nepříteli. A to si myslím, že se právě naučíte zahraní s těmito tanky, a všeobecně vzato by vás tady tyhle tanky měly naučit určitým základům v této hře, které byste měli teda pochopit. No a potom, když teda úplně na konci byste třeba, dejme tomu, eventuálně, začali hrát teda s těma dělostřelectvama, tak už byste vlastně věděli, co se od vás vlastně čeká. Vesměs za to bych se o tom bavil někdy jindy, ale myslím si, že pokud se prostě naučíte hrát za tanky, za metka a za spotery a potom byste sedli do toho dělostřelectva, tak už dokážete odhadnout ty situace, kde prostě je třeba podporovat, kde je třeba prostě zaútočit, kam si stoupnout a tady takovýhle věci. Takže je třeba pochopit hraní s těmi tanky, které jsou vepředu, potom nějak se umět aj odstřelovat ze zadu. Já si myslím, že jsem to nějak se skládal tak, aby vám to teda bylo výhodný pro vás. Byl bych radši, kdybyste si opravdu jeli ty tanky, které jsem vybral, než abyste se mučili někde na něčem jinakším. No, tak to si myslím, že by bylo teda k výběru tanku zatím všechno. Dneska jsme teda probrali výběr tanků s tím, že ještě stále si myslím, že nejsme připraveni na to kliknout na tlačítko bitva, takže je na čase určitě pokračovat dále. Já vám děkuji, že odesíláte svoje dotazy nebo věci, co se chcete naučit do té ankety, nebo co to tam je, do toho, no, si neokážu vzpomínat to slovo. Anketa, asi něco jako by, anketa. Do té ankety samozřejmě bude ještě zase v popisku videa, pokud vás něco napadne, pište, já si to rád přečtu. Budu rozhodně dělat další videa, s tím, že teda pokud vám nějak pomohou, tak budu rád. No a už to nebudu dále zdržovat, takže děkuji vám a u dalšího videa zase naslyšenou.